Existuje vůbec láska? Co to je vlastně láska? Mám psa boxera. Jmenuje se Adam. Každé ráno, ještě dřív než vstanu. Snad v každé písnice se zpívá o lásce, ale... Pod sebou české hory, které se probouzely a nořily z mlh. Rozhodně nejsme generace Romeu a Julií. Spíš Hamletu. Ale co s Ofélií? Prokofiev napsal lásku ke třem pomerančům, ale nemyslím, že je to řešení. Možná něco jako tajemství. Nebo touha. Snad štěstí. Život. Hledání. Touha po kráse. Krásná bolest. Objevování. To všechno. Krásný stejně. Láska je sladké trnutí zubů. To jsi napsal. Až si to Miška přečte ze šílí. Láska je v podstatě přežitek. A co Milan? Projdem, vždycky na tě dojde. Snědé ženy s dlouhýma stehnama. To je nějaká prasárna, ne? Ani ne, Vítězslav nezval. Toho psa ti závidím, že jsi psala o psovi. Mohla jsem taky klidně psát o psovi. Nebo o mámě. Proč o mámě? Prosím tě, netvař se, že nic nevíš. Proč myslíš, že si dala za poslední dva měsíce ušít troje šaty? Kecáte, může si dát šat ušít kolik chce, a i kdyby. Ta Honda je teda vaše, jo? Jednoho známýho, Petr Bruckner. Chodili tady spolu s mámou do gymplu. Jenom do gymplu? Láska kvete v každém věku. Blbečku. Toho psa naval. Vlezl za mnou do auta. Je vůbec šíleně vlezlej, samý chlupy. Ty jsi ten zázrak, jo? Jaký zázrak? Andrea samý jedničky. Vždycky zírám, jak je ti podobná. Jako bys to byla ty. V Michalském parku si mi málem dala facku a to jsem tě tenkrát vzal akorát za ruku. Můj syn. Žádné tajemství. Česnek, pepř, trochu oleje. Ty broskve jsou ze zahrady. Celé léto a podzim zavařujeme, ale polovina ovoce stejně schnije. Je tu pohádkově. Skoro ti začínám závidět. Já tobě víc. Vždycky jsem četla noviny od poslední stránky, abych věděla, kam zas pojedeš. A pak jsme s Andreou seděli u televize a drželi ti palce. To tvoje zranění v Helsinkách Andrea obrečela, viď? Nepamatuju se, že bych někdy u televize brečela. Proč taky, to už je strašně dávno. Jen symbolicky. Víno sice nemá moc bodů. Držíš dietu? Od zítřka dneska s ní začínat nebudu. Černé olivy jsem jedl naposledy v Lozán. Na naše shledání, Evo. Na Andreu a na Petra. Slyšel jsem, že se to teď nosí.
Děkuju. S tím zázrakem to byla propaganda. Dvě dvoji. Já taky. Z děláku a schování. Jinak troj a čtverce. Ta holka v tom pruhovaným to byla spolužačka. Alena, bydlí tady přes dvě zahrady. Proč se ptáš? Jen tak, orientačně. Šílenej blbákov. Jedno kino. Tobě na tom nemusí záležet. Ty tady nebydlíš. Petře. Myslel jsem, že jsem vždycky poslední, kdo se něco doví. Teď vidím, že ne. To hřeje. To tu budou spát? Petr má se synem problémy. Slíbila jsem mu, řekla jsem mu, že by to nějak šlo. Už jsem mluvila s ředitelkou. Když se přestup sem vysvětlí jako přestup ze zdravotních důvodů, dá ho k vám do třídy. Aspoň budeme vědět, jak se učí, jestli má úkoly. Co je mi do něj do blbce? To chceš říct, že tu ten blbec bude pořád, mami? Dámy do zahrady, stadion vás očekává. Víš. Tak. A teď. Budeš hrát? Hraješ taky? Že neuhodneš, co to je? Variace na město M? Proč to nosíš pryč? Já ti nic neukradnu. Docela stačí, že seš tady. Myslíš, že se budou brát? Asi jo. Kdy? No to nevím. Co teda víš? A co bych měl podle tebe vědět? Dohromady nic? Něco jako první láska. Setkání po letech na abiturientáku a lubho. Poznání, nic nestojí v cestě. On je šťastně rozvedený, ona taky. Doják jako v biografu. Daj si jeden koňak a rozplynou se. Pamatuješ na Michalský parčík? Ale stejně si myslím. Co si myslíš? Je úplně směšná. V jejich letech. Ty taky. Proč jsem lez do blbákova? Já? Já snad. Pochop. Co? Podívej. Podívej se na ně. Teď se strhne. Úplně zapomněl na plotinky. Je nemožná. Prokofiev napsal lásku ke třem pomerančům, ale nemyslím, že je to řešení. Láska je sladké trnutí zubů. Ale co s Ofélí? Škoda dříví, neměl jsi to podpalovat. Škoda je jen umřít. Příště dovezu maso na Živánskou. Taky kvůli stromům. Nikdy jsme nedělali oheň na zahradě, ze všech stran je sem vidět. Tenkrát si nosila copy. Nikdy jsem nenosila copy. Ale pamatuju si na to docela přesně. Matikář ti říkal, dlouhé vlasy, krátký rozum. Nikdy jsem nenosila copy. Asi si to pleteš s Bláhovou, ta nosila copy až na zadek. Máčeli jste je do ingoustu. Asi moc křičíme. Kdo to byl?
Alena a Jana přišli se zeptat na úkoly. Peggy, fuj! To je můj pes, krm si svýho psa. Chováš se jako idiot. Jako by ti bylo 6. Co chceš ještě vědět? Že se máme rádi? Máme právo žít vedle vás. Ještě na Vánoce si říkala, že si docela stačíme my dvě. A teď? Víš, že si nás splet? Jak se trochu napil, začal mi říkat Evo. Vem si aspoň župan, to chceš po baráku lítat nahá. Jsem tu doma. Oni taky. Všechno záleží teď na tobě. Nikdo neví, co si zač. V Praze by tě matikář nechal prasknout, to doufám chápeš. Všechno záleží na prvním dojmu. Žádná pomalovaná trička, kravatu, košili a pořádně zabrat hned od začátku. Doufám, že chápeš, že je to tvá poslední šance. Když se perfektně uvedeš... No jo, to víš, že jo. Všim si, že vypadá starší než ty? Eva? Samozřejmě, že jí není 16, ale jinak... přesná ženská do nepohody. Vážně si myslíš, že i když mám ty šedivý fousy? Dojdu pro skleničky. Koňak nebo víno? Radši nic. Popel klepsem. Když si pomyslím, co času jsme ztratili. Kolik je to let? 20 nebo víc? Tenkrát jsem ti napsal dopis. Dal jsem ho do naší skrýše v parku. Byla v něm adresa. Pořád jsem čekal, že mi napíšeš. Nenašla jsem žádný dopis. A taky jsem nikdy nenosila copy. Měl by se zléčit. Budu. Najdu si tady flek a začnu znova. Budu ti dělat na zahradě. Odklízet sníh. Topit v ústředním topení. To tu není. Ale bude. Když vrátím byt, udělej mi v klubu pomyšlení. Jednu skleničku. Na to, že jsme se potkali. Tuhle dobu je jich tu plno. Lezou sem ze zahrady. Pavouci nesou štěstí. Za chvíli by jich byl plný dům. Severní stěna je vlhká. Chtělo by to rozkopat chodník a dát drenáže. Kolik ti dají? 50, možná i víc. Potřebujou být pro Bartoníčka, jinak jim uteče do Kladna. Tak na co? Na Vánoce doma. Vždycky jsem trčel na Vánoce někde v cizině v hotelu. Ať umře, ať se zabije. Lásko, Bože, lásko, kde tě lidé berou? Na horách nerosteš, v poli tě neseju. Na horách nerosteš, v poli tě neseju. Thank you.
Příjmení? Bruckner. Bruckner. Jméno? Petr. Narozen? 16.5.1955. 1955. Kde? V Praze. Praha, okres Praha. Původní povolání otce? Inženýr ekonom. A nynější? Skladníček AD. Bydliště? Toto velkoměsto. Pod Kaštany 63. Toto velkoměsto není Praha, pamatuj si, žádné party, ani tady s Teubnerem. Tradice našeho gymnázia se taky neslučuje s Vlasy až přes Límec. Jestli ti to v Praze trpěli, já ne. Ostatně doufám, že Andrea na tebe dohlídne a vysvětlí ti látku, aby ty čtyřky zmizely. I dnes napsala nejlepší kompozici a my ji poprosíme, aby nám ji přečetla. Aspoň pak Peška přestanou trnout zuby z opožděné puberty. Podepsat otci, Irece se má své meze. Jano, proč by pro Boha neměla existovat láska? Čekáme, Andreo. Teprve v dálce, v otržení bytě na několik dní, si člověk uvědomuje hlubokou lásku k své zemi, k svému rodnému kraji, k lidem tvořícím budoucnost i historii, ke každé květině, ke každému stéblu trávy, mravenci, žížale. Se práce šity. S těma vlasama se na tebe zalezi, jestli neovládáš perfektně přívlastky a trochy je a víly vily, věnce uvily a psi na ně vily. Co bys napsal ty? Nevím. Něco bys musel napsat. O lásce k rodičům, o lásce k umění. Karel Hynek mácha ve své básni Máj. Pro sadisty samozřejmě tyhle city neplatí. Mně se to, co jsi napsala, docela líbilo. Taky jsem to zažil. Třeba na staďáku, když hraju hymnu, když jsme vyhráli. A najednou ti skoro do breku. Taky jsem zažil, jak táto vyplivali na auto, když jsme prohráli. Prosím, ahoj. To je pro tebe. Ano, Petr. Která? V tom čtvercovaném svetru? Jo, ale muselo by se to přehrát z magneťáku na magneťák. Tady ne, vyrazili by se mnou dveře. Jak chceš? Za půl hodiny. Ahoj. Nějaká holka chtěla inspiraci dvě, ale mám je na pásku. V podstatě je to něco, co jsem si nechal jen pro úplnost. Jako New Orleans. Proč mi to říkáš? Mně je srdečně jedno, kam si jdeš a s kým. Ahoj. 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 Řekni mu, že by mohl taky dostat do huby. Řekni si mu to sám. Večer si zapíše do deníku. Blbákov čtvrtek středem zájmu. Já na něho kašlu. Řekl Blbákov? Vážně řekl Blbákov? Co jsem teda léz do Blbákova? Co škola? Už ses tam s někým seznámil? Doufám, že jste se s Andreou trošku podívali na matiku. Se Seligrem není legrace. Loni v pololetí od něho Andrea schytala trojku. A to se mu zrovna dělala zuby. Dva můstky práce jako na kostele. Vynášíš? To je šílený, má všechny černý trojky. Červený taky? Červená trojka se dává hned na začátku na stůl jako stovka. No a proč? Myslel jsem, že blokuje kupu. Vždycky se musí dát hned na stůl. Podle pravidel. Jakých pravidel? Co jsou vytištěný u karet. Můžeme se dohodnout, třeba hrajou s Petrem kanastu jinak. Všude se dávají červený trojky na stůl a čtyři černý trojky na konci. Jenom u nich? Přečti si laskavě pravidla. Já.
je šílený, všude mokrý trika. A řekni mu, aby si odvyk utírat ruce do mýho ručníku. Prosím tě, neposlouchej, kvůli kanastě. Ty kouříš? Ví o tom otec, že kouříš? Ne, proč? Protože přece nechceš, abych na tebe žalovala, kdyby kouřil Andrea, zmlátí mi tak, až poleze po zemi. Pochop, že... Myslel jsem, že vám na mě otec platí. Takže jsem tady něco jako podnájemník. Nebo vám mám říkat maminko? Nedal mi na tebe ani korunu. Dobrou noc. Petře! Co jste si spolu udělali? Co bysme si měli udělat? Něco určitě, s tou Peginou taky při večeři, aby ji nekrmil. Proč by ji nemohl krmit? Řekneš mu, že jsi to tak nemyslela. Musí pochopit, že chceme, aby tady byl jako doma, ale taky, že za něj zodpovídám. Zbytečně se ztrapňuješ. Bych se měl ptát spíš já vás. Tady jsem měl psací stůl, kde je? Jaký psací stůl? Můj dřevěnej. Chce nějaký psací stůl? Je to cvok, jsem na mě jak. Na tebe vždycky každý vleze, aspoň se přikrej. To je Saša, to je Petrův syn, Petr Bruckner druhej. Nádry se vykašli. Jestli si ne, Saša ti něco udělá. Ten stůl jsme dali vedle, myslel jsem, že ti táta něco řek. Nechal nám být teda klubu a klub nám ho jako chtěl. Míchaný vajíčka? Ne, nic, já jsem jet. Vlícem jsem jako blbec. Jednou jsem vás viděl na staďáku v klubovně, jak dal tady Rudla 3 góly. Vážně dával někdy góly? A v kterým roce to bylo? Štvej, že nám nedali prémie. Blbá série, ale to ty znáš taky, že si člověk někdy neškrtne. Lepší je vzít si zubařku s barákem a je klid. Ani kafe nebo čaj? Asi pojedu zpátky. Rudlo, kdybys mu nemusel říkat, že jsem tady byl. Říkal, že jde na výbor. To bych taky mohl čekat do rána. Ta Saša je moc fajn. Řekni, že se jí omlouvám, že vůbec žiju. Stalo se něco? Ve škole?
Ne. Nebo s Evou? Ne. A i kdyby. Teď už je to stejně fuk, jede mi vlak. Vlaků ti pojede ještě milion. To víš, nemohl jsem Rudlu nechat spát pod mostem. Měl? Narval jsem si ledničku kofolama, nic jinýho. Eva mi psala, že se ti u nich začíná líbit. Že si začínáte rozumět. V čem? To ti nepsala? Nemůžeš měnit školy jako ponožky. Utíct a pak se zase vrátit. Myslí taky na mě. Ještě něco chci. Jestli chceš, tak si v sobotu s sebou promluvím. Nikdy předtím jsem nelezli a najednou se můžou zbláznit. Řekneš jim, že leží. Že se mu v noci udělalo špatně. Nemá smysl, aby ve škole z toho... To mám lhát? Jindy lžeš a neptáš se. Má tu věci. Do večera se vrátí. Prostě řekneš, že má horečku. Asi 42 stupňů. To by už byl tuhej. Taky, že je a modrej. To je z toho Marcelina Poblionu. Namíchala nám včera šílený koktejl s višňovkou a vajíčkama. Kecáte, bylo to náhodou přesně podle receptu. Vajíka admirála. Do kolika jste to natáhli? Jenom do 7 večer. Bude to spíš čaj o 5. Já myslela, že do rána. Šílíš, příště přijď taky. Petr má fantastický nápad. Diskotéka u Kata Mydláře. Uděláme to ve SSM, jestli si Mišková vezme patronát. A když ne? Na tmavomodrej svět by to mohla vzít. Má na lidovou poezii. Začalo by se s Manon. Láska je jako vločka, když sletí, roztaje. Spí šťastně, spí jak kočka. To má být Manon. Kdo říká, že je to Manon? Ty a ty tvý for. Víš, A plus B to celé v závorce na třetí. Mínus v závorce. Andrea tě pohřbila. Leží tam v komoře, nožky má nahoře. Potom Martilině poblíhod. Nezdržujte, ještě má psát ruštinu. Závorku uzavři. Rovná se. Napiš rovná se. Tady máš výsledek. Kde jsi byl? V Austrálii. A proč jsi tam nezůstal? Když mě se tady strašně líbí. Sedmnáct třináct, teď mám servis já, ne? 18:13. Tak hraješ nebo co? Kam koukáš? Kam jdeš? Koupat se. Zmrzneš. Myslím, že se tu už nenudí. Co ty? Já? Dobrý den. Měli jsme chatu na Sázavě. Taky. Václavák. Jedině, když jsme s Helenou jeli v zimě. Vidíš se s ní někdy? Ani ne, má své problémy. My taky, ne? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Když se Petr sebral a odjel do Prahy, řekla jsem si, jestli jsme se neukvapili. Ahoj. Ahoj. Andrea taky mrckuje, ale to jí přejde. Co má proti mě? Nic konkrétního. Zvykla si, že jsme byli spolu sami. Ještě si to můžeš všechno rozmyslet. Lázníš? Leda, že si to chceš rozmyslet ty. Něco musel províst, to mě nevykládej. Jinak bys prej nešel. Něco musel říct. Jak byl ten průšvih s valutama, jo? To byli fotbalisti. Amatéři. Dáš 10 gólů a máš auto. Bruckner přece chytal. A jak? No, než začal... Tady mu někdo z manšaftu chodil za ženou. To spí u ní? U té zubařky? Prosím vás, mohli byste se nám podepsat? Mě taky. Co s podpisem, když už teď nehraju? Ale hrál jste, my si vás pamatujeme. Ano. Musíš pozdravit Bílkovou, seděla v třetí lavici u okna.
Která to je? Ta nalevo. Petr, vážně? Vůbec ses nezměnila. Počkej, nic neříkej. Třetí lavice u okna, dlouhý blond vlasy. Tenkrát hnědý. Toho si nevšímej, vlasy si plete zásadně. Nechcete uvařit kafe? Slyšela jsem, že půjdeš k nám do podniku jako ekonom. Kdybys měl nějaký trable, tak klidně řekni. Manžel je tam už 15 let. Mami, vaří se ti voda. Jo. Miško, je tady Bruckner. Učí tvýho kluka, taky ti může říct, kde rostou houby. To se neprozrazuje. Natíráme plot, ahoj. Ahoj. Ale taky jsem zvědavá, jako každá ženská. Je. Pozor, neumažte se. Tak se posaďte. S Petrem jsme se už zkamarádili. No, Andrea to není, ale jsem s ním docela spokojená. Má zájem dokonce i o akce mimo školu. Všecko by to šlo jenom ho ještě dostat k holiči. Vždycky jsme ti fandili. Lidi, láska. Já tomu nechtěla věřit, že ty a Eva přece jen po těch letech. Pamatuješ, jak jsme kradli tomu u Peškovi svačiny? Nosil si do školy housky se salámem a my proletáři, co? Na zdraví. Děkuju, nepiju. Lébl umřel. Rakovina. Jak chodil s Ticháčkovou? Ta je teď na ministerstvu. Eva ne? Eva byla naivní. Ideály. V nejhlubší tišině lesa čekám na tebe. Nechci nic, jen slovo jediné. Krk přece, na krka se musíš pamatovat. Bledě modrá ti sluší, bledě modrý kalhotovej kostým. Jestli ovšem nebudete čekat do zimy. Hned jak si začal hrát za Meteor, jsem si říkal, ten se nestratí. Pamatuješ, jak jsme vyklepli skuteč o 3 góly? Jak rád zhnali přes pole. Tenkrát se popral se třema skutečákama. Petře. Finština je strašná řeč. A pak, co bych tam dělal na 2 sezóny? Za celý ty leta mám hokej plný zuby. Chci být tady. Říkal jsi, že teď piješ kofolu? Jednu sklenku před spaním, jinak neusnu. Za čas škrtnu i tu. Peníze ještě máš? Tu Prahu smažeme. Děkuju. Víš, s kým jsem mluvil? S vaší tříní. Myslíš si, že bys měl jít k holiči? Jinak, ku podivu. Co kluci? Půjdou. A holky? Buchty, jako v Praze. Co myslíš, ty blbosti tady kolem vyřezával Evin manžel? Asi. Proč se ptáš? Jestli ti to nevadí, že to byl, že jsem jezdil. Všecky ty blbý věci kolem. Když jsem měl záškrt, museli se všechny knížky, co jste mi přivezli do nemocnice, spálit. Láska není infekce. Teda, když si nedáš pozor. Když je s nějakou, která jde s každým. Mámě jsme taky nechali chatu. Věci jsou někdy důkladnější než jedna láska nebo nenávist, ale ty tomu ještě nemusíš věřit. Štve tě, že o tom mluvíme? Ne. Jsem rád, že o tom spolu mluvíme. Že můžeme mluvit spolu o všem. I o ženských. S Evou je to stejně jiný. Pamatuju ji už jako malou holku. Byl bych přísahal, že vážně měla copy. Za chvíli se budeš holit. Peggy, fuj, lehni. Nebuď malá, prosím tě, nebuď malá. Nikdy sem už nepojedu. Ještě ráda. Stačí, aby na tebe kejv, slavnej, neodolatelnej. Kolik ti je? Kolik myslíš, že ti je? Myslíš, že tobě bude pořád 16?
se ti stalo? Kam jsi šel? Šel jsem si pro vodu. Byla nahoře ve džbánu. Nevšiml jsem si, prostě jsem dostal žízeň. Drž, kde jsi vzal tu láhev? Měl jsem ji v tašce. Lžeš. Vážně, přivezl jsem si ji z Prahy. A narazil jsem si koleno jako vůl. Kdyby ses zabil, bylo by mi to jedno. Už prší míň. Po obědě možná. Samozřejmě, co pí. Vidíš? Co mám vidět? To je Andrea. Zrovna dostala koloběžku. Víš, že jsi byla docela ucházející, když jsi byla malá. No, vem si. Jmenuje se Don a můžeš ho klidně krmit, radši víc, aby nás všechny nesežral. Kdo ti ho dal? Nikdo, koupil jsem ho za 200. Rodokmen na 3 stránky. Otec Romeo z Vinných hradů, matka Majdýr Katrin. Kecáš, nikdo ti neprodá novofundlandiáka za 200. No, no jo, je to kryptorchid. Víš, že seš kryptorchid? Co je to? Není celý. Nikdy nebude na ženský. To ty jo, od oběda ti volal nejmí 5 holek. Který? Který asi? Tak pojď, medvěde. Hop, tady slehni. Zůstaň. Tak je hodnej. A teď dávej dobrý pozor. Uslyšíš moravskou lidovou. Hrají a zpívají bukaníři. Olina, Marcela a Jana, taky je tam s nima Houdek. Pouštějí si na jí fotky. Alena taky? Taky. Svatý Jane, Jana, prosím, já to děvča dostať musím, hoď mi brání otec mať, já to děvča musím mať, hoď mi brání otec mať, já to děvča musím mať. Srdce moje srdce, těžké jako skála, do smíchu se nutím, radši bych plakala. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Toho psa si bereš na starosty. Proč já, proč ne ty, proč zrovna já?
Že za ním Oli naleze, to je ti jedno? Ale na ne. Srabe. Neblmněte, tyhle psi jsou děsní krávy, ne jako jiný psi. Šíleně nevypočitatelný, vůbec nesnášejí například pach piva, ani u svýho pána ne. Pil jsi? Pil jsi něco? Ahoj. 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 Těbůh. Těbůh. Zítra, vole. Kde jsi lítal? Nemyslíš si, že si budeš věčně dělat, co chceš? Jestli ti to táta trpěl. Přece jsem nemohl vědět. Já ano. Pošle nábytek a ani se neukáže. Asi oslavuje stěhovat. To zvíře dáš taky pryč, pro boha, co tě to napadlo sem tahat takový tele. Náhodou je strašně fajn. Podívej, jak se mají rádi. Do pěti na středisko a místo, abych měla klid. Kdyby ten nábytek radši rozštípal. A za týden, Myšičko, budu mít po zkouškách. Zatím tě líbám všude a nejvíc na ten medovej důlek na bříšku, pod který si schovala malinkýho Martina. A nebo Andreu, jestli to bude holka. Posledně si spala a já nemohl jinak, než přitisknout zvědavý ucho na ten důleček medovej a slyšel jsem, jak se tam směje, protože je krásný být v tobě. Jdi se najíst. Večeře v kuchyni. Pomoc! Zatím tě líbám všude, Myšičko. Co? Co jsi to řek? To jim říkáš? To mě teda podrž. Ještě důlek medovej. Jaký důlek? Povidej, nebo jim řeknu, že jsi kryptorchid. Je to ještě štěně. Může se z toho dostat. Například u boxérů. Co se směješ? Taky se mu mohlo něco stát? Jestli jel autem... V autě ne. Ano, Prahu 436 730. Měla bys jít spát. Určitě se mu něco stalo. Jestli se něčeho napil. Teď už ti centrála mezi městskou nevezme až ráno. Podívej. Neotvírej. Ať chvilku zase čeká on. Uctivý dobrý večer přeje Mikuláš. Co je jí? Volal jsem nejméně 100krát, ale bylo obsazeno. Aspoň nelži. Už tě nikam nepustím. Zdálo se mi zdálo, že se od hor mračí, a to se černají mý panence oči.
Stálo se mi zdálo o východní záři, a to se zardělo mý panence v tváři. Zdálo se mi zdálo, že se rozednělo, a to se svítilo mý panence čelo. Dobrou noc. Ahoj. Výborně. Něco bys měl připravit na Vánoce. Pokusíme se. Dobrou noc. Šíleně jsem to kopal. 5 fotek jsme popletli. Úplně spocený záda. Dej sem ty diáky. Bylo to absolutně výborný. Viděl z kantory? Mišková ale Meduna. Úplně přesný. Dík. Jeden z nich byl, myslím, Tojbner z 2A. Viděl jsem ho před chvílí u brány. Je vám něco? Ne, pane profesore. Teče vám krev? Občanský průkaz. To snad není třeba. To je Bruckner, že Andrea Vašáková. Já viděl, jak ho přepadli. Líp, když to vyřídíme všechno ve škole. Nechcete na pohotovost? Ne, opravdu nic mi není. Váš syn taky. Předevčírem zapíchal do lavice sbírku nožů. Prosím vás, kdyby se mělo všechno vyšetřovat u vás. Krávové, byl Street Blues taky. Na 2 kusy. Byl to Tojbnera Stejskal? Stejskal ne. Milan a Ringo Starr. Tu škrábu měl udělat těma svýma posranýma prstenama. Věděla jsi to? Věděla jsi, že na nás budou čekat? Proč bych to měla vědět? A proč by ne? Proč si mě táhla zrovna tudy úplně blbou oklikou? Kdyby jsme šli ulicema, tak... To je Michalský park. No a co? Jo, tenkrát. Ano, jsi to ty. Měla jsi fialový vlasy a zuby. A drželi jsme se za ruce. A klepala se zimou jako teď, protože si věděla, že nás přepadnou. A ve tmě se ti leskly zuby. A copy ti padaly přes uši na ramena. Nikdy jsem copy nenosila. Tenkrát jo. Andreo. Proč se jim směješ? A ty ne? Nesměju se.
Vidíš ty hvězdy? Když některá padá, můžeš si přát, co chceš. Idiote, dítě je zamračeno. Samozřejmě, že jsem věděla, že tu budou čekat. Chtěla jsem, aby tě zbyli. Kecám. Věřil jsi tomu? Před měsícem ještě možná. Víš, jak se stvářil, když jsem tě viděla poprvé? Jak znusenej Belmondo. Já? Nebo Richard Barton, který musí z Prahy do Blbákova. Co jsi měl vlastně za průšvih, že tě vyhodili ze školy? Nevyhodili mě. Akorát, že jsem nahrál matikáře na magneťák a nějaký neomluvený hodiny a podobné blbosti. Co se tobě stát nemůže, protože seš zázrak přírody a máš maminku, která spravuje kantorum zuby. A před létama tady běhala s mým tatínkem po parku. A kdyby si ho vzala, tak my dva bysme nebyli. No prostě bysme nevznikli. Dovedeš si představit, že my dva bysme nebyli? Ne, ty jo. Rozhodně by to byla škoda, kdybys nebyl. Teď, když už seš. Vlastně se můžem líbat, jak chcem a kdy chcem. Jako bratr a sestra, když už jima skoro jsme. Janíčku, duše má, kytičko voňává. Janíčku, duše má, kytičko voňává. Jak tě den nevidí, všetka jsem bolavá. Jak tě den nevidím, všetka jsem bolavá. Toibner, známá firma, rváč nikoliv osamělý, rváč stádový. Toto jsou hodinky. Za minutu se dozvíme na dalších dvou statečných, co přepadli Bašákovo a Bruckner. 10 vteřin, ještě necelých 50 vteřin. Proč zrovna já? Myslím, že to nebyl Toibner. Asi bych ho poznal. Byli to úplně cizí kluci. Proč by na vás čekali cizí kluci? Asi si nás někým spletli. Proč by na nás čekal Toibner? Šel jsem rovnou domů. Z diskotéky. Viděl jsem tě u brány parku, takže si nešel rovnou domů. Doktor mi nařídil procházky před spaním. Nevěděl jsem, že se to nesmí. Drzosti vynech. Můžu přinést potvrzení. Brucknere, nechápu, proč chceš krýt někoho, kdo tě zmlátil. Co Andrea Vašáková? Poznala jsi někoho, kdo tam byl? Byl to Toibner? Nevím. Měli na obličejích punčochy. Byla tam tma. Málem jsem nepoznala ani vás, dokud jste nepromluvil.
To Beale Street Blues ti seženem, Hendrixe taky. Teď jo. Sorry. Sorry. Yes, I love you. Dohromady 19 anglických slov. Hemenex a New York, how are you? Prej tady zůstaneš v Blbákově. Jo, jestli vám to nevadí. To Hendrixe máš zítra. Komplet syntézu, Poláky, taky kongres a fůru věcí na páskách, když si budeš chtít něco přepsat. Milan si myslel, že chodíš s Alenou a to jí mě přísahal, že je to Olina nebo Marcela. Největší legrace je, že ty miluješ všechny. Já? A ne, každou, kterou potkáš. Všechny ženy světa. Moje prababička Hortenzie, když jí bylo 17. Carmen. Domácí štěstí. Bonnie and Clyde. Pepina Rejholcová. Princezna Pampeliška. Sibiročka. Tisíc a jedna noc. Divoška Jája. Tajemná Angelika. Která seš ty? Myslím jako Andrea. Jsem všechny. Jsem šíleně složitá. Jako mravenec. Uvnitř přesýpací kolečka. Kde? Uvnitř. Ukáž. Nesahat. Náhodou. Z matiky už je venku. Mám tě docela ráda. Myslí si, že nic nevidím. Dřív ho mohla sežrat a včera v noci se mi našla u něho. Pouštěli si desky. A dál? Co dál? Co bylo dál, kromě gramofonu? Co bys chtěla, aby bylo dál? Prostě jsem slyšela, jak dole řve gramofon. Můžu v tom jít? Není to blbý? Ten klobouk si odmyslí, v Praze si koupím jiný. Neblázni, šedá ti sluší. Říkáš to vážně? Už nikdy nepiju pivo. Stloustla jsem nejmíň o 5 kilo. Ty roury zasekali svinsky. Představ si, že nám sem chtěli dát podnájemníky. Mráček z Národního výboru. Řekla jsem, že si vzpomněl pozdě, i když jsme spolu ještě nebyli na radnici. Co si vzít kožich? Nezapomeň všude zamknout. No jo. Žádné mejdany. Doufám, že máte rozum. Radši bych se vrátila hned po hokeji. Jsou to děti. Kolik tenkrát bylo nám? Vážení sportovní přátelé, nyní vás prosíme, abyste věnovali pozornost malé slavnosti. Předání křišťálového poháru
který na rozloučenou s dlouholetou sportovní činností věnuje předsednictvo našeho klubu tomu, komu jste po 7 let drželi palce. Petru Brucknerovi, úspěšnému brankáři nejen našeho mužstva, ale i národního týmu, nositeli titulu mistr sportu, muži, který se po řadu let významně podílel na úspěších československého hokeje. Pohár a pamětní medaily předává inženýru Petru Brucknerovi předseda doktor František Antoš. V takových chvílích se člověk nemůže ubránit dojetí a vzpomínkám. 72krát obleknutý dres národního mužstva, 3 bronzové medaile, 4krát stříbro, 2 medaile z olympijských her. To je bilance Petra Brucknera. Chcíplo to. Protože jsi tam narvala moc uhlí, říkal jsem ti, nelez k tomu. No a co? Rybízový 1970. To jsem ještě nevěděla, že vůbec seš. Na čem myslíš? Na ně. Tohle je vlastně jejich střed světa. Rodinný teplo a my ho nechali vyhasnout. Ty. Já? Máš zmrzlý pracky. Buď se budeš hejbat, nebo si vlezeš do postele. Jinak do rána zmrzneš jako děvčátko se sirkama. Už je mi docela teplo. Máš tenkou kůži. Úplně průhlednou. Skoro je do tebe vidět. Co tam vidíš? Andreu. A v ní jednu menší Andreu. A v ní ještě jednu menší. Budeme mít 2 děti. Já tam nic nevidím. Povídej, jak ti bylo, když jsi byl osamělej. Ty jsi byla osamělá? Já? Ani ne. Spíš máma. To je šílený, málem jsem si zaškrtila, když si sem vlez. Jeho taky úplně blbá. Tenkrát s tou flaškou na chatě. S jakou flaškou? Tohle se už vážně nedá tančit. Pamatuješ, Kanastu, jak jsi se hádala, že červená trojka neblokuje kupu? A ne. To je šílený, jak se na nás koukají. Teď už se nekoukají. Koukají, ale nejsou vidět. Palčík, jaký tam máš ještě vykopávky? Jsme asi poslední, kdo ještě nespí. Jenom my 2. A příslušníci SNB? Ty vynech. Dobře, vynecháme je. Jsme na světě sami, až na 3,5 miliardy lidí. Asi. 3,5 miliardy a myslete na sebe, to je trochu zvrhlý, ne? A co mám podle tebe udělat? Jako malý kluk jsem chtěl vynalézt lék, aby nikdo neumřel. Já vím, blbost, ale třeba zítra mě napadne něco chytřejšího, něco... Co se směješ? Já se nesměju. Zastav ten gramofon. Žalovala bych se, svejma měnce nesmím.
Další cena, oříškový dort. Vyhrává číslo 34. Další velká cena, láhev sektu. Připrav se. Číslo 45. Jak to dělá? Čaruje, je to ďábel. Chceš čokoládový dort? Čokoládový dort pro číslo 33. Čeňte pro Alenu a pro dort, ať ho nikdo nezbalí. Šílená fuška. Koukejte, co jsem vytáhl se Eligrovi. Mostecký uhlí a 5 brambor z Vysočiny. Bez staniolu. Ideály. Tenkrát člověk chodil do školy a myslel, že převrátí svět. Teď píšu v kanclu za 16. Co mám říkat já? Co pak ty? To by aspoň párkrát zahráli hymnu. Tím hůř. Bruckner, ne? Dobrý večer. Víte, že jsem si vystřihoval všechny vaše fotografie z novin, ale to jste ještě neměl tyhle fousy. Až budete mít někdy čas. Tak... Koňak, pane profesore. No, když tak víno, ale neměl bych ani to. Já koněk. A ty? Sodu. To schváluji a chválím. Na sportu obdivuji železnou disciplínu. Eva měla vždycky kliku. Zrovna když to potřebovala, tak ses objevil. Jak to? Určitě by jí vrazili do baráku nájemníky. Přijdeš mi na svatbu? Tobě vždycky. I na tu třetí. Až budu vdávat Andreu? Ne, až si budeš brát mě. Dávám vám dohromady tak půl roku. Nebo řekněme rok. Proč myslíš? Dívám se. A co vidíš? Tebe. A Brucknera a na zahradě schrabuje listí. Tvářil se, jako by to byl záběr do žurnálu. Předevčírem sekal dříví, 4 hodiny. Událost číslo 1. Od prvního nastupuje do Itexu. No, před 5 lety bych ti fandil. Tenkrát byl na vrcholu, ale teď... Co na tom? Chyba je, že ho vůbec neznáš. Ty ano? Mám mě rád. S tím nevystačíš do smrti. Musíš si koupit paruky. Zlob se, vedle něho vypadáš trochu venkovsky. S tím kloboukem v televizi. Stál 300. Pochop, že kvůli mě přestal pít. Vy jste vlastně šťastný člověk, pane Brucknere. Výjimka. Jsou zásluhy, na které tenhle národ ku podivu nezapomíná. Dát gól, zabránit, abychom nedostali gól. Kmílo. Prosím tě, nech mě domluvit. Já se s váma vsadím, že ať se zeptáte, koho chcete, kdo to je Hejerovský, tak bude přemýšlet, jestli to není fotbalista. Nikoho ani nenapadne, že to je muž, který dostal Nobelovu cenu za objev polarografie. Vy jste polarografii neobjevil, že? Já dělám do výzkumu. Polymery. Upřímně vám přeju Nobelovu cenu za výzkum polymeru. Chtějí dovleč na středisko a podíváme se na to. Evo, ve středu je schůze. Ano, kdy ti to říkám. Smím prosit? Chci domů. Andrea ušla, Petr taky. Dokud jsou tu kantoři, nemůžeš jít. Musíš taky provést Toibnerovou. Která to je? Ta zrzavá, s tím výstřihem. Záleží na ní. Nemám náladu tančit. Jestli chceš jenom pít, fajn. Co je fajn?
že mi tě půjčila. Po mikulášský dáme dohromady parto u mě. Doufám, že přijdeš. Nevím, jestli Eva... Co Eva? Vidím. To je můj kluk, pěkný blbec, co? Určitě se objevte. Pamatuješ, jak jsme jednou šli spolu za školu? Sbírali jsme tady kaštany. Potom jsme seděli na lavičce v Bludišti. Slíbil jsi Jireně, že se stavíme, to jí nechce s tebou mluvit. Já ne. Pst. Četla jsi Stanislava Lema? Smyčka času. Teď se potkáme. Sami sebe. Bude ti 16. Co chceš? Proč jsi sem vlastně přijel? Přece si nemůžeme do nekonečna na něco hrát, že jsi byl slavnej, že jsi mi napsal dopis a já, že ho nenašla. Byl tam, v díře pod vázou u kašny. Najdu ho, dokážu ti. I kdyby co na tom, co se změní. Prostě jsem jiná než tenkrát. Ty taky. Máme děti, ještě si můžeme všechno rozmyslet. Mám tě ráda, ale pochop, že se nemůžu od rána do večera koukat na to, jak se tváříš, jako by se ti křivdilo. Ty přece nechceš dělat nic. Štve tě, když tě chci někam dostrkat. Čtvrt hodinky, ano, a vypadneme. Toibner se chce s tebou poradit. Akce zimní stadion, občané městu nebo tak nějak. Mohl bys... Co? Jezdit s rolbou? Zametat led? Jestli mě dají čepičku s kšiltem beru? Ještě svetr s nápisem majetek zimního stadionu, slavoj vpřed? Ta tvá starostlivost, aby se město divilo, aby ti nikoho nenacpali do baráku. Aspoň nekřič. Proč ne? Ráno můžu štípat dříví, přes den dělat cifr špiona Vitexu, večer... Co mi to říkáš? Ten koks je tady týden. Pardon. Až tě to přestane bavit, přijď. Madam? Kam chceš jet? Domů. Kam domů? Neblázni, pil si. Balit, co se stalo? Neptej se, stěhujem se. Neblázni, jestli teď odejdeš, nemáš kam jít. Vždycky mám kam jít. Zabal si šaty. Šaty budeš potřebovat. Kabát. Věci do školy. Nemáte právo nástěhovat jako nábytek. Jestli chcete, odstěhujte se sami, oba. Báječná výchova. Ten klíč. Dostaneš ho ráno. Ráno můžeš jet, já zůstanu tady. Ten klíč vrátíš. Ten klíč! Chceš, abych vyrazil dveře? Nech toho.
Měl bys jít spát. Podívej, ta plaketa se spraví. Pojďme spát. Otvarej tě kasíno, dostal jsem tvůj dravý. Když najdou milenci k hoře, musí jít hora k milencům. Evičko, srdíčko. Na co si to hraje? Na Romea? To je krásný. Jestli jste chtěli jít spát, kde pak, samozřejmě, že ne. Buďte vítáni, račte dál. Jediný chlap tady. Proč si přestal chytat? Protože jsi už kmet, nebo protože moc piješ? O tom se nemluví. Proč ne? Prostě jsem dostal strach. Já dlouho chytal bez masky, třikrát sešívanej nos, přeražená čelist. Pár zubů venku, ale to nic. A pak to přijde najednou. Z ničeho nic dostaneš strach a začneš vyskakovat a uhejbat před vším. A to je konec. Chcete si to vyzkoušet? Tak chytej. A dělej. Dej mi pokoj. Teď já. Počkej. Úplně jednoduchý. Soustředit se, reagovat přesně, pravou vteřinu, jako v lásce. Blázni. Před chvilkou se málem škrtili. Přitom se mají rádi. Aspoň si to myslím. Tenkrát. Teď. Když ti řeknu, že tě mám rád, tak upadneš. Tak řekni. Lásko, Bože, lásko, kde tě lidé berou? Na horách nerosteš, v polí tě nesejú. Na horách nerosteš, v polí tě nesejú. Keby sa ta láska na poli rodila, nejedna panenka hlavu by klopila, nejedna panenka hlavu by klopila. Thank you.
Dobrou. Pa, pa. Dobrou noc. Vlastně ráno. Ty se zbláznil, chytnou nás. Kdyby se aspoň nebyl. Od zítřka nebudu. Něco jako tajemství. Nebo touha. Snad štěstí. Život. Hledání. Touha po kráse. To všechno.